Tak a jsme tady. Už jsme doma. Tohle je mezisvět. Svět mezi světem živých a mrtvých. Jediné, co víme, je, že odtud chceme pryč. Jdou po mně piráti! Jací piráti? To. Co to bylo? Bomba, řekl bych. Erik, Kamenné srdce. Mám radši komediální kusy. Sledujte tuto pohádku na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Bořkova trubka. Tak, Maxi, kotel je spravený. Tou nejdůležitější věcí pro ústřední topení je kotel. A ještě nádrž na horkou vodu. Já to vezmu! To je dobré, Maxi, já... Pomůžu ti, Bořku! Jejda, no, to nevadí, chtěl jsi mi jenom pomoct. Ach jo... Tak, a teď vybereme trubky a radiátory. Co tahle? V téhle je něco zaseknutého. V ústředním topení nesmí být žádné ucpané trubky. Bořku, jsi tam v pořádku? Co? Ano, Maxi, jsem v pohodě. Poslouchej. Zní to jako něco, co jsem ještě nikdy neslyšel. Co? Myslím, že to zní báječně, jako trumpeta. Maxi, to je všechno, co dnes můžeme udělat. Vrátíme se zítra a doděláme to. Víš co, Maxi? Myslím, že bych si mohl z některé z těch trubek udělat trumpetu. Udělat trumpetu? Abys rozuměl. To je typ hudebního nástroje. Z jedné strany do toho foukáš a z druhé vychází zvuk. Proč? To ti povím cestou domů. To ne. Ne, to se nehodí. Co by to tak... Týno? Ano, Béďo? Co to děláš? No, snažím se vymyslet, jaký dárek bych mohla dát svým přátelům. Přestěhovali se do nového domu. Co se jim chystáš přinést? To je právě to, Julčo. Nemůžu na nic přijít. A co takhle? Ne, to je hloupé. Omlouvám se. Já vím. Co jim přinést pěknou placatou konvičku? Konvičky nejsou placaté, Rolíku. Jsou placaté, když je převálcuju. No, moc ti děkuju, Micko, ale nemyslím, že by potřebovali myšku na klíček. Poslouchejte, kamarádi. Bořek prohlásil, že si udělá trumpetu. Trumpetu? Jo, trumpetu. No tak, pustte mě. Chci se taky podívat. Kamarádi, tak co tomu říkáte? Co se to děje? To je Bořkova trumpeta. Svatá dobroto, to je ale rámus. Mně se to líbí, jsi dobrý, Bořku. Já? A dobrý? Hohoho. Možná bych se mohl přidat k nějaké kapele, když budu cvičit.
Aha, myslíte, že bychom mu to měli říct, že... Ne, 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 nechci ho zarmoutit. Nebuď ošklivý, Luďo, Bořek se snaží zneškodnit bouřku, ne? Zneškodnit bouřku? To spíš ta trumpeta by potřebovala zneškodnit. Snad už půjde brzy spát. Můžeme to zařídit? Ne, to nemůžeme. Já myslím, že je to dobré. Mně se to docela líbilo. Já nevím, na co si stěžujete, já jsem se vyspal docela dobře. Vyspal? S tímhle rámusem? Bořek bude dneska ráno unavený, potom co hrál na trumpetu celou noc, chvíli teď hrát nezačne. Nebo jo? Bořku, ohledně tvé trumpety... Dobrá, co? Jen pomysli, že jsem si ji sám udělal. Ano, ale to jsem říct nechtěl. Víš, my... Mohli bychom jí schovat. Tak pojď, Maxi, máme spoustu práce. Honem, Luďo, přišla naše chvíle. To je výborné, Luďo, tam ji nenajde. Ne, to ne. Co to bylo? Co? No, jen jsem se protahoval. Dobře, tak pojďme. Musíme dokončit to ústřední topení. Ano, jasně. Julčo? Ano? Tebe taky potřebuju. Budeš míchat beton na malé opravy. Dobře. Je, no nazdar. Maxi, možná bych to mohla nechat tamhle. To nemůžeme udělat. Je to Božkova trumpeta. Pro pánička, máš pravdu. To není špatné. Docela melodické, ale ne tak dobré jako moje trumpeta. Tak, Julčo, beton, prosím. Jsi si jistý? Samozřejmě jsem si jistý. Tak, honem. No, tak dobře. Moje trumpeta? Jak se tam dostala? No, co já vím? Nemám zdání. No dobrá, nic se jí nestalo. Hned ji vyčistíme a bude zase jako nová. No, dobře. Jo, bezva. A je to, je jako nová. Rolíku, potřebuju, abys mi pomohl. Už jedu, Bořku. Rolíku, co to bylo za zvuk? To je tvoje trumpeta. Je mi to opravdu moc líto. Já ji tam neviděl. Netrap se tím, Rolíku. Neměl jsem jí tu nechat povalovat. A vůbec, od toho foukání mě stejně začínaly bolet tváře. To je naprosto skvělé, Bořku. Ale není, Týno, je rozbitá. Na dobro rozbitá. Ne, chci říct. Podívej. Jsou z ní nádherné zvonky, co zvoní ve větru. To je přesně ta věc, kterou jsem hledala pro své přátele. No vidíš. Máš pravdu. Já si myslel, že jsem si udělal trumpetu a oni to byly zvonečky do větru. Zvonečky do větru. Zvonečky do větru. Tiché zvonečky do větru. Mně se ta trumpeta docela líbila. Na to musíš být hodně šikovná, abys dokázala udělat takové zvonečky. To je bezva. Dechová kapela.
Skvělé! Ach ne! To snad ne! To snad ne! Je to tu zase? Mně se docela líbí to pam padam pam padam pam pam. České znění připravili David Prachař, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Otto Rošecký, Marek Valenta, Barbora Šepková, Lizet Saint-Germain, Luděk Polívka a Iva Valentová. Vyrobila tvůrčí skupina Miroslavy Kaňkové a Magdaleny Sedlákové. Česká televize 2001.